dáš dopředu, nebo pojedete to rychleji? No. Tak to pust. Tak to můžeme dělat další selfiečka. Kup. Jak moc rychle máme? Nejvíc rychle. Jo? Hlavně mě drž nohama. No tak jo, ale... Ty si jenom přes pásy, nejsi No však právě. Tak mě budeš držet. Já musím brzdit do kamarádi, nebudu. Proč? Nebudeš brzdit? Aha, tak jo. Tak je rychlejší. Tam bude. Já jsem právě si jak ten chyták bude fungovat, protože jsem ho dlouho nepoužíval. Tam se vidět, tam je nějaká. Tak to je Ale musíš mě držet. Ano, tak. To je už celý prátek. No to jo. Tady bychom věděli, že... Au. Není trošku mezi jako ten slalom, že? Tady když jeden. Nahoru budeme 5 minut, asi to bude za 30 sekund. 10. To jsem ho neviděla. Asi se máme leknout. Ještě vysekáme a nechci říkat. Ti dobře vadí. Vždycky ty nebrzdí já vůbec myslím, ne? Však my taky nebudeme brzdit. Tak ne. Nebo možná do té doby, dokud nebudu ječet, začnu brzdit. Hlavně špatně netrach. Držím ho, mám omotaný, nevidíš? Obal nemám, ten máš ty. Ten už byl palec, no prdě. Slyšíš? To dráha musí být taky pěkný. Ale tak to můžeš mít celoročně, víš co, takže... No jako jo. 4 minuty. Jak ve vlaku, že? Hodně zpomaleně. A už to začne. Tady bude dobrý teď. Ještě mě bude špatně. No, to je teda ze šup. Ty brzdíš? Ano, nebo jestli to přijde. To jsme měli dělat celé dopoledne. Ne, 70 minut. Musíme
No minimálně, škoda, že jsme to už minule nejeli. Asi měla umrzne ruce. Jo, tam to bylo celkem lepší, ale třeba to ještě přijde. Přijde. Ne, to trošku bys asi měl. To tady někdo vyhodí. Konec dráhy, proti! Úsměv! Pas to?